musím bonznout, že poprvé jsem tuhle básničku slyšel tady z úst Jardy Lískovce. A to je teda už nějaký pátek. Nevím, od jakého je to neznámýho Ojina. Ojina ne. Španělskýho básníka. Španělskýho básníka, ale byl to Ojin, ne? Jedno určitě. Já to možná dohromady nedám, ale... No, zkusím to, než se přinese ten buben. Dámy a pánové, Jardy Lískovec společně se španělským studentem. Ojinem, Ryanem. Slunce svítí jako masák. A v tu chvíli na louce se válí pasák. A v tu chvíli přijel pásák, vzal jsem na ten pásák hasák a pavouk se krví nosák. Jardy Lískovec.